potrubní pošta. Ve většině z nás tento způsob dopravy vyvolá představu starých podzemních potrubí a historických přístrojů. V krajské nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně tomu tak ale určitě není. Služby moderní potrubní pošty tady využívají teprve od přelomu tisíciletí. Potrubní pošta funguje od roku 99 a přelom roku 2000, kdy se nainstalovala první linka a postupně se rozšiřovala. Systém se postupně rozšiřoval a v současné době už má 3 linky s jedním řídícím centrem. Téměř 2-kilometrovou trasu rozvodů a výhybek dnes ovládá hlavně počítač. Funguje to na bázi potlaku a přetlaku, kdy v centrále potrubní pošty jsou 3 dmychadla, které si vlastně buď nasávají, anebo vytláčejí patronu. Potrubní pošta zajišťuje ve zlínské nemocnici dopravu biologického materiálu, léků nebo dokumentů. Výhody takové dopravy tady proto využívají hlavně pracovníci laboratoří. Když byste si představili, že těch vzorků jsou tisíce a ten nemocniční personál by to nosil po pár zkumavkách, tak vlastně by ten personál chyběl jinde. A úplně největší ten význam potrubní pošty je v noci, kdy vlastně na ambulancích urgentního příjmu a interní kliniky jsou desítky pacientů a toho zdravotnického personálu je pochopitelně méně než v tu základní pracovní dobu. Potrubní pošta propojuje v krajské nemocnici celkem 12 oddělení. Plastový rozvod je veden pod stropy, v tepelných kanálech, ale i v zemi. Speciální pouzdra mohou dopravit rychlostí 6 metrů za vteřinu zásilku o hmotnosti až 1 kg. Denně tudy projde téměř tisícovka transportů. Využití potrubní pošty už připravuje i Uherskohradišťská nemocnice. Tam by měla tato netradiční doprava spojovat vybraná oddělení s novým centrálním objektem. Na další dopravní omezení se musí připravit řidiči v centru Zlína. Nejfrekventovanější ulici Dlouhá totiž čeká další fáze oprav. Po úspěšné rekonstrukci horní části se silničáři pustili i do zbývajících kilometrů. Ulice Dlouhá je hlavní zlínskou dopravní tepnou procházející samotným středem města. Denně tudy projede téměř 20 000 vozidel a více než 600 spojů městské hromadné dopravy. Silničáři už mají za sebou opravu horní části komunikace a teď je čeká rekonstrukce dolní části. My využíváme prázdninové měsíce, zejména proto, protože městská doprava je trošku omezená i méně autobusů, které míří na autobusové nádraží, takže ta stavba byla nasměrována do tohoto období. Po skončení první fáze opravy ulice Dlouhá se řidičům uvolní některé uzavírky. Průjezdný je od pondělí opět úsek mezi Komerční bankou a ulicí Santražiny a Vodní. Motoristy ale čekají další omezení. Bude přesunuta objížďka do druhého úseku, což je vlastně křižovatka Santražiny Vodní až po most Cigánov. Rekonstrukce ulice Dlouhá a s ní spojená dopravní omezení potrvají do konce srpna. Pro motoristy mají ale silničáři i jednu dobrou zprávu. S předstihem totiž tento týden zprovoznili zlínský Gahurův nadjezd. My teďka končíme právě tu jednu etapu, kdy dojde k obnovení provozu ve 4 jízdních pruzích. To se stane od 7. srpna, když se vrátí provoz do toho původního stavu. Nicméně stavba zahrnuje ještě další úsek směrem na jižní svahy. Tento krátký, ale frekventovaný úsek čeká ještě rekonstrukce povrchu i oprava zastávky městské hromadné dopravy. Úplné dokončení stavby je plánováno na polovinu října. Po letech klidu se chystá pokračování revitalizace bývalých velkých kasáren v Hodoníně. Na řadě je Smetanova ulice. Armáda odešla z Hodonína už před 16 lety a ministerstvo obrany předalo v roce 2004 areál velkých kasáren městu. Zdevastovaný prostor o velikosti 24 hektarů bylo potřeba zbavit ekologických zátěží a měl se stát další rozvojovou oblastí Hodonína. To se taky podařilo. Sídlí tu několik firem. Najdete tu restaurace i hřiště a mnoho lidí našlo ve starých nebo nově postavených budovách svůj domov. Město velkou část pozemků zrevitalizovalo. Tyto práce ale pokračovaly jen do roku 2007, dokdy na ně ze státního rozpočtu získával Hodonín dotace. Po 10 letech budou teď pokračovat. V současné době je připravena územní studie pro obnovu ulice Smetanova, pro vybudování dětského hřiště a pozemku pro výstavbu asi desítky rodinných domků. Celkově je to prostor asi 250x200 metrů. V případě dětského hřiště chtělo město znát názor veřejnosti na to, jak starým dětem by tento prostor měl sloužit. Proto vyhlásilo anketu na svých webových stránkách a v Hodonínských listech, která ale končí už 16. srpna. Jedná se taky s majiteli dvou bývalých jízdáren o jejich možném využití.
Velká část ulice Smetanova od právě těch bývalých jízdáren až po ulici Martina Benky je ve špatném stavu, takže tam se počítá s novou vozovkou, chodníky, vybudování veřejného osvětlení a parkovacích stání a samozřejmě také úpravou okolní zeleně. Tím ale ještě nebude revitalizace kasáren dokončená. Pokračovat by se mělo na ulici Čajkovského a jejím napojení na Smetanovu. Zároveň je potřeba dořešit brněnské náměstí, kde u restaurací parkují auta v nevyhovujících podmínkách. Každé léto pořádá informační centrum Kyjov prohlídky města s průvodcem. Zájem mají především zájezdy. Lidé ale chodí i na 3 předem nahlášené termíny. Prohlídku s průvodcem po historických památkách nebo po funkcionalistických budovách v Kyjově mohou každé léto absolvovat obyvatelé i návštěvníci města. Pořádá je zdejší informační centrum. Ta historická směřuje na radnici, do farního kostela, gymnaziální kaple a na závěr do kaple svatého Josefa. Jsou tam místa, které nejsou běžně přístupné. To znamená například třeba ta radnice, gymnaziální kaple nebo kaple svatého Josefa. Tam se běžný návštěvník nepodívá. Informační centrum pořádá tyto prohlídky už několik let. Obyvatelé Kyjova, kteří o ně měli zájem, už je proto nejspíš absolvovali. Stále se o ně ale hlásí zájezdy, které pobývají na Slovácku a přicházejí i jednotlivci z okolí, kteří využívají 3 letních termínů. My jsme teda ze Žďánic a moje kolegyně má narosky, tak jsme si takový udělali takový den vlastně a tak jsme vymysleli tady tuto akci, že bychom to spojili jako takový posezení a podívání se po památkách a takto. Už jsem na to čekala několik měsíců, než se mě podaří takový termín volný a těším se i na ten příští měsíc na funkcionalismus po Kyjově, protože mě to zajímá. A bydlím teda vedle Kyjova ve Strážovicích, takže toto jsem ještě neabsolvovala. Prohlídky s průvodcemi jsou součástí barevného léta s Ičkem. V jeho rámci se uskuteční ještě beseda s cestovatelem Václavem Sůrou, který přijede 25. srpna. O 2 dny později lekce swingu se Swing Family a 3. září setkání ženských pěveckých sborů. Příznivci silných luků si porovnali mušku a síly ve Starém městě. Už po 5. se tam konal turnaj v historické střelbě. Na programu byly hned 3 atraktivní disciplíny. Vedle tradiční střelby na přesnost se 20 účastníků utkala taky v souboji o nejdále vystřelený šíp. 3. disciplínou pak byla střelba na terč ve vzdálenosti 100 jardů. Sportovním náčiním byl historický luk. Zbraně, primitivní luk, repliky luků ze stoleté války, ze 14. století, luky, které mají nátah 50 kilo a víc. Ve střelbě na vzdálenost si nejlépe vedl domácí Jan Kašpar, který svůj šíp poslal do vzdálenosti 230 metrů. Zárukou úspěchu při této disciplíně není jen fyzická síla, ale taky vytříbená technika. Měli jsme už i siláky, kteří to nedokázali natáhnout, protože se tam zapojují určité partie svalů a je tam doslova se musí využít kostry, která se používá jako páka. K dalším předpokladům úspěchu patří kvalitní luk a správný výběr šípů. Jejich výroba nemá daleko k pokusům středověkých alchymistů. Hroty jsou ručně kovány, vyrábí je slovenský mistr lasky. Dříky jsou z různých typů dřev, například jasan, topol, osika, olše nebo i smrka borovice. Rozdíl je hlavně ve váze a ve velikosti oteření, délka je u všech stejná. Nejtěžší z nich má minimální hmotnost 114 gramů, nejlehčí z nich má minimální hmotnost 52 gramů. Pavel Šešulka z Brna prokázal největší vyrovnanost svých výkonů a v součtu všech 3 disciplín zvítězil. Na 2. místě skončil Jan Kašpar ze Starého města před oddílovým kolegou Miroslavem Hlavačkou. Přeji vám krásný zbytek dne, milí diváci. A nezapomeňte, že už na zítra pro vás chystáme další aktuální zprávy.